Můžem. To budeš potom stříhat, ne? Podzemí. Tady vlastně mlýn bývalý. Zase opět vyhořelej. Rozpadlý, zničený. Tady už začíná ten nový mlýn, nějaký zrekonstruovaný, přebraný, totálně uzavřený, opevněný a už půjdeme do těch tunelů brzo. Hlavně, že máš botičky, víc. Jo, už jdeme do tunelu. Teď to bude super. Plně boží. To je dřevo? Dřevo. Ty na ne už chodit? Tvoj noj. 12 kilometrů máme za sebou. A jdeme dál. To je náchodba. Betmanovská jeskyně asi. No, je vidět, že to není úplně krátký, takže to je fakt strašně fajn. A je tady teda, tak já nevím, o 20 stupňů míň možná. Ale už začíná být teplej, takže už se možná blížíme i konci. To zavřený, ale jinak je to super, no. Když si to někdo hodně bohatý tady předělal a udělal se z toho palác.